Nazdar lidi, tady je Cliffhanger a Eric Gamer. Takže dneska vám ukážeme jedno takový video. A teďka asi náš kameraman musí jet, takže já si to asi předám. Nazdar lidi. No dobrý, takže já to mám u sebe. Teďka natáčím kámoše. Takže uděláme pokus, zjistíme, jestli když do koho dáme Mentos, jestli to opravdu vybouchne. Takže jdem na to. Jo a mimochodem, Eric Gamer se jmenuju a to Gamer nemá nic společného s Gamerem. Je to jenom Gamer, jasný lidi? Takže Mentos. V pohodě. Jo, Mentos ti dám. Na Mentosáku. Dám ti Menta. Nejde to video nějak stopnout? Nejde. Jo. To je jedno. No můžu dát vlastně pauzu. No to je jedno. Nic nedávej. Potom to nějak zestříhám a uvidíme. Snad tam půjdu slyšet. Kolik tam toho mám dát? Všechno. Všecíčko? Tady, jak vidíte, je kofola. Můžete vidět, tady jsou kámošovi nádherný boty. Tady jsou moje boty, úplně nádherný. Takže to rozhodně vystříhnem, protože to je trapný. OK, tak pauza, čus. Takže jsme zpátky po pauze menší. Takže kamoš jde do toho. Bacha, ty bublinky nevyletijou všechny. Jo. Cestou z obchodáku nás to trochu třepalo. A i cestou do schodu. No. Takže jdem na to. Jo a no to řeknu až nakonec. A kryjte si oči, možná to bude. OK, tak... Počkej, já tam dám těch 8. OK, dej tam těch 8. Kačni na to. Jak vidíte? Oh! OK. No, takže tohle by bylo asi všechno pro tohle. Jo a mimochodem, budeme někdy natáčet i Minecraft, takže se máte možná na co těšit. Jestli dáte tomu nějaký lajky, tak možná budeme natáčet i na YouTube, takže jako video. Tady můžete vidět ty Mentosky a my se s váma loučíme. Čus! Počkat, já to nemusím vidět.